Až 5leté vězení hrozí muži z Prahy. Nevidějte, že jsem prďák, ty jo. Praze bude někdo zakatr, hurá. Tak já tady na aplauzu učím, jak se dělají zprávy, jak se píšou zprávy. Po studentech chci, aby si uvědomili, že zprávy mají být stručné, výstižné a mají je psát jednoduchým jazykem. A nebo se ta věta dá napsat tak, aby to tam vůbec nebylo. Jo? Ne. Jak byste řekla, o nějž, o kterém, nazdar. Tak naše hodiny probíhají tak, že nejprve hodně dlouho mluvím já, probereme si, jak se vytváří podle různých kritérií, podle cílové skupiny posluchačů, podle toho, kde vysíláme a tak podobně. No a potom už je to jenom praxe, takže já jim vždycky donesu vytištěné informace a jejich úkolem je dle těch zadaných kritérií je zpracovat. A na tom v podstatě my spolu už potom jenom furt pracujeme. Řeklo, nárůst hodnoty, blá, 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 ale vy tu přímou řeč přepíšete do věty. A teda, to byla pěkná nálož informací teda. Zrovna jsme se naučili desatero pro tvorbu zpráv. Kriminalisté zadrželi muže podezřelého z nejméně 10 voupání do bytu. Dopadli ho díky otisku ucha, kterým poslouchal, jestli někdo není. Podle mě psát zpravodajské texty je mnohem těžší, než jsem si myslela. Já jsem to dřív poskládala jen tak, jak mě napadlo, jak bych to asi přibližně řekla s mým přátelům. Ve středu naše tenistky čeká vzájemný zápas v bílé skupině. Pro Rádio Aplaus, Veronika Pokorná.